Tak jo, ahoj, tady Honza, zdravím všechny u tohohle videa. Těšil jsem se na ní dlouho, tak doufám, že se vám bude líbit. A jak už jste z ukázky mohli vidět, podíváme se celkem na tři speciální mapy, které jsou součástí DLCčka s takým pracovním názvem Biomy, pod jakým názvem budou, to si ještě uvidíme. Mohli jste si všimnout, že tady jsou jiný barvy skal, což není jediná změna, ale je to zajímavá změna. Nacházíme se na asijské mapě, je to, já nevím, Kambodža, Tajsko, Vietnam, něco takového, Barma. A jo, poznáte to podle toho, tak jsou trochu jiný stromy, nejsou tady ty jehličnany, ale tady, tak jsou tady palmy a takovýhle jako věci. Vypadá to fakt hezky. A i ty městečka, jak třeba v Spektrum, ne úplně oprávněně místama, ale třeba kritizoval slovenskou mapu, že nemá napojený baráky, tak tady vidíte, že mapa napojený baráky má. A to je celkem jako dobrá zpráva. Městečka mají svoji specifickou architekturu, včetně těchto těch budov, to jsou temply, nebo jako chrámy, že jo. A do nich lidi teda chodí i normálně. Na této mapě je nějakých zhruba 18 000 jako neaktivních pracantů, což je zajímavý. To vám řeknu jen tak jako na začátek, jako když si spustíte jako obydlenou. Když si sem vemete takhle fríčkovou zastávku a někam ji umístíte, ideálně tak, aby se k ní dal natáhnout chodník, tak vidíte, že tady ty lidi jsou furt neaktivní. Když budete stavět, tak stejně jako v normálních mapách, tohle to je jako... Když to spojíte a dáte jim práci, tak vidíte, že oni začnou být jako aktivní. No a začnou tu práci jako hledat, protože všichni jako si v rámci svého checklistu denního zjistějí, že jako můžou někam chodit, protože buď to pracovní místo, nebo místo, co umožňuje čekat někomu, tak vlastně tu populaci aktivuje. Jo, takže v tenhle moment máme pod 18 000 neaktivních pracantů. Kdybych jim teďka tu cestičku smazal, tak nevím, jestli je to jako do toho banku vrátí. Spíš si myslím, že ne. Jo, i když jo, hele, vrátí. Jo, je to dobrý, takže na tohle bacha. Tak jako pro příště. Štěkají tady psy a tak dál. Hudbu mám teďka vypnutou, abyste si mohli užít ty zvuky. V noci to vypadá... Že dost podobně, momentálně ty města nemají elektřinu a tak dál, takže jako svítit nebudou logicky. To, co jste si ještě mohli všimnout a co je asi nejvýraznější změna, nemá vyplý sezóny, ale je tady leden. A prostě tady je na téhle mapě, na té asijské, je to takhle v podstatě furt. Já když mám tady zapnu jako cheat menu a můžeme tady takhle prolistovat, jakože hele, přidat týden, jo, tak vlastně uvidíte, že přes celý rok je tady počasí víceméně kontinuální. Jo, neřešte teďka teploty, ty se nestíhají jo, aktualizovat v tomhle tom. Bude tady samozřejmě hit jako kráva. Ale je to mapa, na který zjevně nebudete muset řešit teplotu. Zpěté vytápění. Což je celkem fajn. Jo, přestože tady samozřejmě k dispozici je teplárny a tak dál, ale podle všeho nebudou potřeba. Uvidíte, jak se vám bude líbit. Jinak je to mapa úplně stejná, když si... Vozový park zůstává stejný, styl budov vašich zůstává úplně stejný, není tady nic jako úplně nic tady novýho, takže se nemusíte jako až tak něčeho bát. A myslím, že to bude jako příjemná změna. Tahle ta mapa je z těch tří nejhezčích, nebo jako ne nejhezčí, ale jako nejlehčí. Tak. A tak se budeme podívat na ty zbylé dvě, které už mají svoje ještě další specifické věci krom architektury. Jdeme na to. Tak, tohle je druhá mapa. Jak vidíte od pohledu je úplně jiná, má taky skály, ale má úplně jiný styl skal a má taky úplně jiný styl trávy. Respektive tohle je mapa, řekněme Arábie, jmenuje se Arabic Map, v podstatě připomíná Malou Ázii, můžete si tam dosadit cokoliv od vnitrozemského Turecka po Afghánistán, po jako subsaharskou Afriku. Jako kostel je tady ta speciální budova. Pro Aláhovo slávu, do pity mám narvu, kuře nebo krávu, a nebo obojí. Jo, je to tak. A co se té budovy týká, tak prostě jinak zase architektura je blízkovýchodní, takže to jako tomu odpovídá. Ten styl, nicméně to, co budete stavět vy, opět bude odpovídat tomu, co tady jako ve hře máte, jo, s výzkumem a prostě paneláky a tak dál. Není tady nic, co by jako, že by to postavit nešlo, můžete si prostě udělat klidně malou Dubaj. Logicky, tady není zima, ale je tady jiná funkce, která na té předchozí mapě třeba není, ale je tady. A to jsou pole. Vy, když se podíváte na mapu,
Tak tady jsou takovýhle různý jako zelený oblasti. A to jsou oblasti, které určitě se značí takzvaně vlhkost. A když se podíváte, tak tady máte takzvanou humidity, to znamená vlhkost. Jo, je prostě někde jako nulová a někde jako menší. A tam, kde je menší, tak tam se dá stavět. Tam se dají stavět jako pole. Takže vy jako nemůžete obdělávat něco tady jako na boku, krom toho, že tam je to. A tady je no humidity, to znamená, jakože když to jako není, tak tam nic jako neporoste. No a bude to zajímavý mapy, bude to zajímavá výzva si tady prostě postavit takovou Mezopotámii a fakt řešíte tím pádem jako půdní fond, který, myslím, že to trochu závisí i jako od vejšky, jak vysoko jste. Jo, ale jako bude to zajímavý. Není to závislé jenom na výšce, fakt je to jako na tom, jak je to nadefinovaný. Což je poměrně zajímavá změna. Když bych se podíval v tenhle moment tady do Landscape Editoru, tak v Resources to tady jakoby není. Jo, ale už tady jsou, už to tady vidíte, tady jsou Paint Rocks, iRaces a jsou tady Oasis. Paint Oasis, to znamená, vy si můžete kreslit. Tohle jsou vlastně jakoby oázy, ve kterých vy to můžete nějakým způsobem, ve kterých se dá pěstovat obilí. Samozřejmě pomocí Landscape Editoru a tak dál si z každý mapy můžete udělat jako úrodnou nádheru, ale ten princip je samozřejmě o tom, že hrajete podle toho, co vám hradá. Takže to je hodně zajímavý prvek, který tady je. Ta mapa je nádherná, má tady tu jednu centrální řeku, má realisticky vysoký kopce, má hezký názvy, jo, všetně tady těch jako al něco, protože všechno, co je z Arábie, tak spousta věcí, co k nám připutovala z Arábie, tak jo, začíná na al. Jo, přesně jako algebra, alkohol, Al-Qaida a tak vůbec. No, tak jsme se zasmáli a jdeme dál. Myslím, že tohle to bude hodně zajímavý pro spoustu z vás vyzkoušet. Tím bych to asi shrnul, jinou změnu než tuhletu s tou úrodností a s oázama jsem nezaznamenal, ale to neznamená, že to jako časem třeba něco nepřibyde. A i kdyby ne, tak prostě možnost hrát na něčem takovým, aby to bylo jiný než ta generická klasická mapa, tak myslím, že jako je jako dobrá změna. No, tak se jdem podívat na tu třetí. No, a tady to je ta třetí mapa. Vítejte na Sibiři. Jo, tahle ta mapa je tundra. Ono to není přímo Sibiř, je to tundra. Tohle to jezero taky není Bajkal, ale vypadá to tady jako v Rusku. Teda, tady mají aspoň štěrkový silnice, tam mají většinou bahení. To je jedno. V každém případě tady máme kostely, na který jsme zvyklí. Domečky tak jako stylu, který nám trochu něco připomíná, jakože je víc ten to evropského stylu, byť ono tyhle ty chatrče plechový, co tady jsou, tak otázka je, co to je za styl. Ale to je celkem fuk. Na mapě je nějakých 9 000 lidí, podobně jako v Arábii. Takže celkem jako hezký default. No a co je na téhle mapě zajímavý, je to, že momentálně je květen. Což říkám zcela záměrně, protože tady, když mapu odevřete a je taková pěkně velká, tak krom toho je ten terén jako naprosto úchvatný a úžasný. Fakt skvělá práce ve všech třech těch mapách. Tak tady, jako zeleně je dost, nejsou tady žádný oázy, prostě vemete, když vemete pole, můžete si ho plácnout jako kamkoliv a prostě na tom to obilí poroste. S tím problém není, samozřejmě, smíte to narvat jako úplně brutální vrstevnic, ale tak to zase není jako nic nového v té hře, to jako znáte. Zajímavost, která tady je v tom, je počasí. A to je to, co tady jako bude měnit všechno. Protože ono ale přes léto tady jako není úplně jako zima. Ta není jako úplně teplo, ale přes tu zimu je to jako něco zajímavější. A když si tady vezmeme jako general cheat menu a začneme přidávat týdny, tak můžete jako vidět, takhle máme jako July, August, že jo, takhle je srpen. Tady když necháme chvíli běžet srpen, tak tady vidíte, jako, jak je tady teplo v srpnu, jako krásných 18 stupňů, že jo? 20 dokonce, no, jako, to je super, jako, přece, to je paráda. Jo, to jako paráda je. Akorát pak přijde jako to druhá část toho roku. A tam přijde jako dřív, než byste čekali, jako je srpen, už začíná, ta srpen, jo, september, září. No, pak jako jdeme, pak je jako říjen, že jo, to je podzim a hovno, že jo. A jak je jako říjen, 18. října, já nevím přesně, kde je ten termín, ale
12. už byla zima, takže já mám dojem, že to je někde jako kolem toho 11. 12. se to jako přepíná. A je jako sníh. Což prostě není sranda, prostě jako mít 18, mít jako 11. nebo 12. jako října sníh. Není úplně jako zábava. Jasně ty lidi to jako přežijou, ale jako mít jako 20. října jako minus 20 stupňů. Logicky vás samozřejmě v ten moment napadne, co se tady jako bude dít, když ta zima jako nastane. A proto tady jsem já, abych vám to ukázal. Protože tohle bude jako velká sranda. Když to takhle prolistujem do něčeho, čemu se říká jako prosinec, jo, december, nebo jako január, to je takový jako pěkný, jako leden, tak se podíváte na ty teploty, ta teplota tohleto prolistování dokáže velice rychle dohnat. A můžete se jako bavit tím, že já když tady budu držet tu kontrol jedničku a ten čas jako poběží, tak můžete sledovat ty hodnoty nahoře. A jako pokud uvidíte menší než minus 46, tak jste dobrý, já myslím, že méně jak minus 46 to nejde. Ale dobrodele, minus 46 je fakt hodně. Jako se říká zima jak v Rusku, tak na téhle mapě je zima jak v Rusku. A je ta zima docela dlouho. Jako, nemá smysl to teďka honit jako až někam do jara, to si jako podíváme. Ale, jako ta zimní scenérie je samozřejmě nádherná, nicméně jako, hele, dojedeme ne do Game Settings, ale dojedeme tady jako zpátky někam do jara, že jo. Na co jste zvyklí, že to je tak jako 23. února už jako normálně nesněží, tak tady jako dobře, tady ještě sněží. No, ale tady to jako nepřestane v tom březnu. Ta zima už není tak tvrdá, tak drsná. Nicméně jako nějaký březen, to tady na Sibiri nehraje roli. April, duben, přidej frajere. Tady je květen. Je 4. května a na té mapě je furt sníh. To jako není legrace. Ten sníh slejzá někdy, já mám že 9. jo, 9. A vy když tu mapu začínáte hrát, tak proto začíná 10. května. To je jako... Vy máte mezi 10. květnem a nějakým 10. 11. říjnem máte možnost jako pěstovat plodiny. Na téhle mapě, která je ta nádherná, tak budou tím pádem hrát roli dvě věci a já vám obě dvě teďka řeknu. Nenašel jsem tady nic jiného než tohle, ale ono to bude stačit. Bod číslo 1. Rozvody tepla. Samozřejmě tady budete muset mít teplárny a budou muset mít výkon jako prase, to je jako jasný. A to, co je důležitý, teplárna přivádí teplo dvěma způsobama. Způsob první je to, že když ho vedete někam na dálku trubkou, tak ta trubka pozvolna po té době, jako, tak jak ji vedete, ona vám to neukáže, ale ztrácí potom nějakou, jako, ztrácí potom nějaký teplo. Velice pozvolna. Bych chtěl otázka, jak se to bude chovat, když bude venku minus 40 stupňů. Ale je to relativně bezpečný, zvlášť když ty trubky máte samozřejmě podzemní. Tady jako ty ztrácejí výrazně méně teplo, tady to bude jako absolutně klíčový. To, co je ale ještě důležitější, je potom, jak daleko je od výměníku tepla k barákům. Na to pokrytí jste zvyklí, že je to nějakých 400 metrů na mřížce. Já když tady mřížku jako ukážu, tak tady, když budete sledovat tenhle ten barák a já od něj půjdu do strany, tak uvidíte, že to končí na 380 a ne 400, jak jsme zvyklí. Nevím, jestli to taky je na normálních mapách, ale v každém případě tady je to důležité, že těch 380 je. Samozřejmě na diagonálu přes tu mřížku je to víc, jo, tam jsme schopni jako 450 udělat v klidu. Nicméně, tady ten Wi-Fi přenos tepla, bych to tak nazval, ten je zdaleka není tak výkonný jako trubky. To znamená, na téhle mapě v těch podmínkách se fakt vyplatí pravděpodobně to, že vezmete tuhle tu teplárnu velkou, přivedete obrovskou trubku někam jako tady na kraj města do této pumpovací stanice. Ta sama o sobě teplo nestrácí, akorát vy, když je tam máte, tak je samozřejmě problém, že pak máte jako ty trubky delší, takže proto to nebylo vždycky jak výkonný. Ale že fakt vezmete tuhle tu pumpovací stanici a z ní rozvedete do malých výměníků, které budou blíž těch budov. Výhoda jsou tady i ty s tím chodníkem, že jo? Takže prostě je posadíte někam za ty domečky, aby to měli co nejblíž, aby to teplo, ty ztráty nebyly takový a aby to zvládali vyhrát i v těch příšerných zimách. Tohle bude jedna z důležitých věcí,
Druhá věc se týká těch plodin. Pro změnu a zase. Není tady žádný limit, ale kdo z vás to ví? Velký pole je fakt velký. Střední pole je to samý, akorát vlastně rozdělený na třetiny. Malý pole je to samý co střední, ale raz dva, ale zase jako třikrát menší. Proto má ono to i v těch hektarech vidět, kdybyste si to znásobili mezi sebou, tak 3x1,57 je 4,81. Jo? Protože 3x1,5 je 4,5 a 3x0,07 je 0,21, že jo? Kdo si pamatuje, Ježiško, jsme si říkali ve školce, že jo? 3x7,21, roztáhně, znáte to. Jo? Tak to jsou takový jako... Fakt to tak funguje tady. Teda aspoň s tím teplem. Tady to malý je o něco menší jako než ta třetina, ale v reálu jako zabere stejnou plochu. V každém případě důležitý u polí je ten fakt, který spousta z vás pomíjí, protože to nepotřebuje. Tak je to, že to pole začne růst na něm ty plodiny až poté, co ten traktor dojede až na konec. To znamená, že vy když budete mít, že to jako přeženu, jo, když budete mít prostě 9 traktorů a na plochu jednoho velkého pole vy posadíte, to nejak byste to udělali teda, jo, ale... Jo, ale na plochu jednoho velkého pole byste posadili jako 9 těch malejch, tak to bude jako 9x rychlejš zasetý než na tom jednom velkým. A s těma malýma to třeba není úplně dobrá to, že navíc oni mají tady nějakou jako divnou field size, jo, a tak dál. Ale zrovna jako mezi středním a velkým je to docela velký rozdíl, že mohli jste mě vidět to dělat i jako normálních sériích, že přesně jako místo jednoho velkého pole, nebo místo třeba dvou, třech velkých polích, záleží na tom, jak mám velký JZD, tak si nasadím 3 menší, ty 3 tyhle ty střední. Ten důvod je ten, že ten traktor dojede na ten konec 3x tak rychlejš, pak se přesune na další pole, ale tyhle ty mezi tím rostou. A tady vy budete mít čas mezi nějakým 10. květnem a řekněme 10. říjnem, až se to dobře počítá, což je jako od května je to pak červen, červenec, srpen, září, říjen. Je to 5 měsíců na to sklidit ty plodiny. A nechat je vyrůst. Myslím, že velkým polím tady, jako velký pole tady nemají moc šanci, dáte tak možná jedno. Na každý traktor, rozhodně ne 3, jako jste zvyklí. Já to prostě nevíde. Bude to určitě zajímavý tohle to vyzkoušet. Já mám momentálně rozjetou sérii jako úplně jinak zaměřenou, takže do tohohle jako nejdu. Ale jsem na to hodně zvědavý a doufám, že vy taky. Kdy tohle to bude ven, nevím, za jakou cenu, taky nevím. Já vím akorát, kdy mám dovoleno se na to podívat, tak kdy mám dovoleno tohle vydat ven, takže to teďka vidíte. Vyšlo, bylo to dneska ten den, kdy to vyšlo. No a za sebe nápad skvělej, provedení úžasný. Pokud to bude stát za tu cenovku, kdybych ji měl odhadnout, tak jako asi to nebude jako 20 euro, ale myslím, že jako pár euro, za pár euro to rozhodně stojí. Takže se mějte hezky a uvidíme se, doufám, u normálních videí, z mý série, u testů a tak dál. A když ne, tak snad vám aspoň to nepomohlo, tak to případně napište do komentářů, jestli vás to zaujalo a tak dál. On si to třeba i někdo Street Vision přečte. Tak se mějte a na viděnou zase někdy příště. Čau, čau.